Koukej, Hanko, to je svěží ráno. Ať se mi to nějak rozmazává. Takhle by se měla jezdit. Ale byla by se zaostřená měl být a nestrácet se. Protože se ztrácíš takhle jako ve skutečnosti taky. Ještě jsme se nepotkali, ale až se potkáme, to bude dobrodružství. Vyjedeme na ty velké cesty, které tě přinesly k nám. Jo? Budeš Amazonka, Indiánka a nebudeš rozmazaná. Jo? Tak ahoj ty, bojovnice. Kašlu na všechny, kteří si myslí, že tady si vymýšlím, jo? Protože já vím, že budeš krásná, silná, zdravá, sportovní, veselá, nádherná, jako ty slunce, jako ty moře, jako ty hory, jako ty vlny, jako ty mechy a lesy, které tě přinesly k nám, když jsem řádil s tvojí maminkou na cestách a nebyli jsme rozmazaní. Tak ahoj.